Matthews. A ver cómo animamos aquí la línea meta. Fijaros un montón de cicloturistas también australianos con ese tour de corredor australiano que contamos. Pěkné odpoledne z českou verzi Eurosportu. Vuelta pokračuje svou šestou etapou a tentokrát mají cyklisté na programu nejrovinatější pokračování a po sedmi letech se Vuelta vrací do města Cáceres. Nejprve se ale vrátíme ke včerejšku, kdy etapa finišovala u Lago de Sanabria. No a radoval se sportér týmu Orica Green Edge, bývalý mistr světa do 23 let, Michael Matthews. Je to největší vítězství mé dosavadní kariéry. Je to obrovské privilegium pracovat v takovém týmu jako Orica Green Edge. Mám za sebou opravdu silnou skupinu závodníků. Jeli skvěle, ovládli celou etapu určovali tempo, takže jsem rád, že jsem dokázal vyhrát, vynovím tohleto vítězství. No a doufám, že se mi bude dařit. Ty následující dvě etapy jsou podobné, takže uvidíme. Doufám, že se zadaří stejně. Opět tu byl včera únik a poměrně úspěšný, daleko to dotáhla pětka závodníků Piedra, Ede, byl tam Van de Valle z Lotta a Arno Courtais z týmu FDŽ a také mladý winner Anacona z týmu Lampre Merida. Nakonec nejaktivnějším mužem dne byl vyhlášen domácí Piedra. Viděli jsme, že dotáhnout únik do konce bude velmi důležité. Omega Orica jeli výborně na konci, pracovali. A když začalo pršet, tak jsme si ještě mysleli, že bychom to mohli dotáhnout, že by ten rozdíl mohl narůst. Ale posledních 20 kilometrů jel balík opravdu velmi rychle a tak to bylo těžké dotáhnout do cíle. A abych řekl pravdu, tak peloton nakonec ten odstup stáhl docela snadno. No a profil dnešního dne, tedy klesání či rovina, pouze prvních 30 kilometrů se jelo zvlněným terénem, no ale zase ten dojezd lehce stoupá. Bude se dojíždět do města, dnes to bude tedy zase takto zajímavý dojezd. No a my právě tu etapu si projdeme s týmem Orica Green Edge. My v našem týmu máme velké štěstí, že tu máme dva sportéry, je tu Michael Matthews, je tu Lee Howard, takže uvidíme, kdo se bude cítit lépe a můžeme dneska zkusit vyhrát etapu s oběma sportéry. No a samozřejmě závodníci pro celkovou klasifikaci si budou chtít hlídat svou pozici, ale možná, že tu bude šance i pro únik. Ale jakou strategii zvolí dneska tým Movistar a jejich zkušený Pablo Lastras? Naše strategie pro další dny je jasně šetřit energii na ty těžké etapy, budou tu mnohem těžší etapy, takže my potřebujeme teď dovést našeho závodníka pro celkovou klasifikaci co nejvíce v pohodě v balíku, nic nestrácet a v etapě se rozhodovat prostě podle situace. Takže dneska je to o nás hlídat si, o to kontrolovat situaci a poté být dobře připraveni na ty etapy, které přijdou o víkendu a tam být naprosto 100%. No a vývoj dnešní etapy je velmi zajímavý, protože na čele etapy je osamocený závodník a je to Tony Martin. Ovšem ...60 km před cílem a stále průměrná rychlost dnešní etapy je 42 km/h a to tam mistr světa v časovce je úplně sám. Jeho maximum dnešní bylo 7 minut, Tony Martin už teď jede takové pravidelné tempo a se píše ten odstup klesá, takže ten hromadný dojezd je v tuhle tu chvíli na snadě. Samotný závodník to bude mít strašně těžké, ale tady Tony Martin dneska důkladně potrénuje na mistrovství světa v časovce a no, týmy to nesmí podcenit, přeci jen mají tam velkou postavu, všichni ho dobře znají, takže situace je velmi zajímavá. Ovšem tady Tony Martin od startu má za sebou 111 km, průměrná rychlost 42 km/h, to tady klobouk dolů už teď. Takže od mikrofonu české verze Eurosportu vás zdraví Štěpán Straka a pro dnešek nás přišel podpořit i Martin Hadčecký. Takže i já zdravím diváky, dobrý den. 60 km do cíle, 4 minuty 24, Tony Martin, myslím si, že dneska už si odvedl svoje. V tuhle tu chvíli ho čeká rychlostní prémie, která
přijde za chviličku. Ta rychlostní prémie bude ve městě Grimaldo, 63 km před cílem. No a pak přijde klesání, spíše už Tony Martin je v tom klesání a klesá do údolí řeky, dokonce nejdelší řeky ve Španělsku. Řeky Tacho, pak jí přejedou závodníci, no a čeká je takové táhlejší stoupání až vlastně k cíli ve městě Cáceres. Kam tedy Vuelta doputuje po dlouhých 7 letech? Naposledy tu byla Vuelta v roce 2006 a také to byl spurterský dojezd, tehdy se radoval Erik Zabel. Dneska závodníci tedy vyskočí do třetí autonomní oblasti, takže tu rychlostní prémii už mají za sebou. Tony Martin získal 4 body, Farrar Mollema. No a tady bude to třetí autonomní oblast, dneska se jde do Extremadury z Castilla a Leonu, tam tady závodníci příliš dlouho nezůstali. Cáceres. Těšíme se na průjezd tímhletím velmi historickým městem, centrum je v UNESCO. No a ten dojezd bude také velmi, velmi zajímavý. Krom toho, že ta cílová rovina lehce stoupá, tak je technicky velmi těžký. Dneska je to vymyšleno trošku spurterům za trest, takže už teďka to musí mít jak Orica, tak Omega Pharma Quickstep, tak Argos Shimano a další týmy, které tu mají rychlého závodníka. Velmi dobře nastudováno. Závodníci tam ještě na posledních 3 kilometrech obkrouží takový trouhelní, pak se budou ještě ostře točit doleva, pak si to všechno řekneme a už teďka to asi mají v hlavě. No, všechny týmy asi jsou hodně spokojeny s tím vývojem té dnešní etapy, protože samotný Tony Martin jim nebude rozhodně dělat takové potíže jako ta pětice včera. Možná pokud jste měli možnost sledovat tu včerejší etapu, tak jste viděli, jak obrovské množství se tam museli vynakládat domestici sprinterů, aby přivedli zpátky ty uniklé závodníky. Tony Martin tedy pravděpodobně nebude mít velkou šanci proti té síle pelotonu, no ale hned v tom úvodu té etapy nemnoho závodníků chtělo vyrazit s ním, ale jeden se přeci jenom našel. Marco Pinotti se vydal hned za Tony Martinem, když byla spuštěna ta bitva o tu dnešní etapu. No ale tam ten souboj dvou exkluzivních časovkářů vyšel lépe pro Tonyho Martina a nakonec Italovi ujel. A Marco Pinotti se tedy zařadil zpátky do pelotonu. No a Martin si tedy opravdu tam nakonec musí poradit sám. Kdyby se tam ale potkali tihle dva, tak bychom možná viděli podobnou naháněčku jako včera, ale to drama té dnešní etapy nebude jenom o tom závěrečném spurtu, protože ten peloton, ačkoliv to úsilí není nějak výrazné, tak Tonyho Martina pravděpodobně pohltí mnohem dříve než těsně před cílem. A tam přijdou ty jednotlivé pokusy o únik a s tím poměrně zvlněným dojezdem té dnešní etapy se dá předpokládat, že další závodníci týmu, které nemají ve své sestavě žádného sprintera, tak tam zase budou pokoušet štěstí, stejně jako včera. Tony Martin při svém skvělém sjezdařském umění 56 km před cílem, tak dvojice Tony Martin, Marco Pinotti by byla jistě zajímavá, ale včera jsme o tom hovořili trošku s Františkem Raboněm, tuhle tu dvojici tam pustit to by bylo velmi těžké a tím by si sporterské týmy zadělali na těžkou práci, stejně jako včera. Jinak dneska je to tím nejrovinatější etapa, závodníci nastoupají 1650 výškových metrů, včera to bylo skoro 3200 a ta distance je téměř stejná, dneska je to 175 km. Na trati není dneska žádná hodnocená horská prémie, čili horská soutěž dneska zůstane beze změn, stále vede Nicolas Roach. 11 bodů zatím mu stačí k vedení před Nicolasem Edetem, ten má o 3 body méně. Etapa číslo 6, Vuelty v plném proudu, do cíle už nezbývá mnoho, bude to okolo 50 km, peloton dneska letí, v tuhletu chvíli zase posloužíme předpovědí počasí, by mělo foukat
by mělo foukat spíše závodníkům dozad, takže příjemná situace v balíku a zase trošku lepší pro sportovské týmy, odjet v povětru bude hodně těžké, ale ty pokusy zřejmě přijdou a mohlo by to dneska hlavně před cílem být hodně napínavé, vzhledem k tomu, že posledních 7 kilometrů lehce stoupá, tak by tam mohly být pokusy klidně i na posledních kilometrech na nějaký dlouhý nástup, takže se tu nabízejí klasikáři jako Gilbert. Mohl by to být Simon Gerrans, ale ten bude pracovat ve prospěch svých sportérů, ale budou tam určitě závodníci tohoto charakteru, kteří by to chtěli zkusit. I Gilbert byl včera vidět v tom dojezdu a zkoušel nastoupit těsně před cílem, takže to je jediná hrozba, vlastně hrozba pro ty sportéry, pro sportérské týmy. No a pak tedy ten celodenní únik, tak jak se předpokládalo, to dneska bude mít hodně těžké, ta etapa víceméně klesala, nebo klesá, nebo je to rovina, takže pro únik je to dneska hodně těžké, a naopak pro ty sportovské týmy je to snadnější kontrolovat. Vyprahlá krajina naznačuje, že závodníci už se ubírají jižněji, dneska ta trasa míří vlastně jeho západně, a více na jih, takže postupně bude tepleji a tepleji v průběhu Vuelty a závodníci se ještě během tohoto závodního bloku, ne týdne, protože volno mají až v úterý, dostanou na jih, no a nebude to žádná placka na jihu, přijdou už i těžké horské etapy a za toho velkého vedra, takže teďka závodníci už si na to musí tak nějak zvykat, musí se na to připravovat. Ale zatím se tady ta největší vedra v Vueltě letošní rozhodně vyhýbají, ačkoliv už jste si určitě všimli několika závodníků, kteří vozí ty trikoty naplněné bidony. Tady tedy ještě jsou pouze tři pod dresem, snad to byl Xavier Sandio. Tak i Tony Martin si včera tam dokázal nastrkat, myslím, 8 bidonů pro své týmové kolegy. Možná bychom mohli vyhlásit nějakou soutěž o to, kolik napočítáme bidonů v dresech jednotlivých domestiků v těch horkých etapách. Ale zatím tedy naštěstí přeci jenom ta Vuelta se ještě nedostala do těch teplot tropických. V loni třeba si závodníci hodně stěžovali na to, jak se ty teploty přibližovaly 40 stupňům a v tom závodit to rozhodně žádnému závodníkovi není přáno. No, ale má se oteplovat, to víkendu už to asi bude pěkná výheň a závodníci tady budou na jihu, takže to bude hodně, hodně těžké i z tohoto pohledu. No a tady Tony Martin už je na mostku, on to bude velký most, přes řeku Tacho, tady závodníci přejiždějí vůbec nejdelší řeku na Pyrenejském poloostrově. Řeka má tok dlouhý 1038 kilometrů, z toho 716 je ve Španělsku, zbytek v Portugalsku, vlévá se do Atlantiku nedaleko Lisabonu. No a celých 47 kilometrů tvoří i státní hranici mezi Portugalskem a Španělskem. No a jezdci přejiždějí tedy okolo toho 130. kilometru etapy, 45 kilometrů zbývá do cíle, trasa se bude točit už teď čistě jižně, nabere přímý směr k cíli, no a profilově 130. kilometr je 210 metrů nad mořem, cíl bude 500 metrů nad mořem, takže ten opravdu velmi lehce stoupavý profil, je to taky takové nepravidelné stoupání, takže pokud bude rodák z Chotěbuzy Tony Martin sjet rychle, tak by to mohlo být zajímavé, čili v pelotonu by to možná i v tuhletu chvíli bylo záhodno, aby se povolilo, aby se jelo pomaleji. Uvidíme, jak to bude, jak se jednotlivé týmy zachovají, ale už to chce pozornost, no ta rychlost je velmi vysoká a jakýkoliv problém, jakékoliv zavadění o nějakého spolujezdce nebo kolegu z pelotonu může znamenat teď velký problém a rozhodně se na nikoho nečeká, takže se tam vysunují už i týmy pro celkovou klasifikaci. Všichni také vědí, že se bude přijíždět most, může fouknout, takže rozhodně není v tuhletu chvíli záhodno nijak otálet v pelotonu. Na čele je tady 28-letý závodník Tony Martin, závodník z Chotěbuzy, který začínal v kontinentálním německém týmu Thüringer Energie, to je velká líheň skvělých německých cyklistů a vesměs velmi dobře silově vybavených, tak jako Tony Martin, protože to je samý svala, samá šlacha. Začínal v HTC, to bylo jeho první velké angažmá, tam šel rovnou z těch kontinentálních týmů a byl tam vlastně od začátku do konce 2008 až 2011.
11, pak už přišel do Omegy jako celá skupina závodníků a toho zaměstnaneckého kádru HTC do Omegy. No a od té doby už pracuje pro belgický tým. No a v letošní sezóně zatím Tony Martin tedy vítězství na Tour de France, vyhrál časovku tu u Mont Saint-Michel, velmi těsně před Chrisem Froomem je národním šampionem v časovce, takže čeká teďka na mistrovství světa v časovce, kde ho čeká strašlivě dlouhá časovka, bude to skoro 60 km, takže i ten dnešní únik poslouží jako velmi těžká vatová zátěž a určitě pro Tonyho Martina to přijde vhod. No a uvidíme, jak moc tohleto ovlivní tým Omega Pharma Quickstep a jejich tedy sportery Gianni Mersmana tedy, který se tu cítí velmi dobře, včera už sportoval o vítězství, byl třetí nakonec, ještě ho na páse přelezl Argentinec Riqueze a uvidíme, jak se to podepíše na jejich rozjížděcím sporterském vlaku, ale včera tam výborně zapracoval i Zdeněk Štybar, takže kvalita tu rozhodně je. Championship. A 40 km zbývá do cíle dnešní etapy, 45 km na čele stále osamocený Tony Martin v tom svém nizonkém posedu, v tom časovkářském posedu, závodník, kterému je to policista, studoval sportovní školu v Erfurtu, no a kamarádi z policijního sboru mu říkali Der Panzerwagen, tak není ničemu divit moc. Není to moc pěkná přezdívka, ale prý je to velký tvrdák, cílevědomý a každopádně i třeba loňské výkon na Tour de France, kdy objel Tour de France četnými zraněními po těžkých pádech a ještě časovky jel skvěle, tak to o tom jenom svědčí. No a v balíku tedy situace vyžaduje velkou pozornost. Viděli jsme tam výborně pracovat Movistar, který neustále chrání Valverdeho zuby nechty. Valverde už dneska obléká tedy týmový dres, protože tu kombinovanou klasifikaci, kterou doteďka měl na sobě, tu ten bílý trikot teď už veze. Měl by to být Dani Moreno. Ne, Christopher Horn, omlouvám se, Moreno povozil zelený trikot pro nejlepšího závodníka v bodovací klasifikaci, protože ji vede Roach Vrchařský a na Chrise Hornera, protože je třetí v té kombinované soutěži zbyl bílý trikot. Nás čeká první rozhovor z těch předtočených dnešního dne, takže to si za chviličku projdeme. No a na čele se na nic nečeká, Rika Greenedge a také Argos Shimano. No tak Martin jede pravidelné tempo, ale ten náskok chvilku přestal padat, ačkoliv Martin v tom sjezdu jel úplně sám, tak možná se dalo čekat, že ty minuty budou mizet mnohem rychleji. Takže přeci jenom ty sprinterské týmy vědomi si síly Tonyho Martina v té časovce, tak možná ho nechtějí podcenit. Potřebují ještě stáhnout 3 minuty. 43 km zbývá do cíle, ona už je to také ta poslední hodina, která by se jela na plný plyn, řekněme v každém případě, zatím poměrně typický průběh sportarské etapy. No, my si poslechneme rozhovor a budou to manažeři zřejmě Garminu. Garmin samozřejmě tým, který dneska bude chtít dovést balík pohromadě a bude chtít uspět s Tylerem Farrarem, který v těch posledních letech se potýká s trošku nevyrovnanou kondicí. Etapa na Grand Tour už mu dlouho schází to vítězství. Včera byl pátý ještě za Nikiasem Arntem, spurtoval vítězství, nakonec se tam dostal těsně před Edvaldem Boassonem Hagenem, takže Garmin Čar rozhodně dneska bude chtít využít jeho solidní formy. No, Tyler Farrar ale nejezdí vůbec ve špatné kondici, on už
naznačoval v Kalifornii, že by se mohl poprat o vítězství na letošní Vueltě. No a právě s Bingenem Fernandezem, jeho sportovním ředitelem, je ten přetočený rozhovor. No dnes je ten dojezd pro nás mnohem vhodnější. Rozhodně je to jednodušší než ty etapy v Galicii. A včera to bylo mnohem těžší, tam bylo spousta stoupání před tím závěrečným spurtem. Takže dnes by to mělo být jednodušší, je tam široká silnice a tam bychom se mohli prosadit. Včera ten váš tým pracoval velmi dobře a viděli jsme i velmi dobře spurtujícího Farara, tak jak je na tom dnes? Tak včera jsme museli vynaložit velké množství sil na to, aby jsme dojeli ten únik a uvidíme, jak to bude dnes. Dneska doufáme, že to bude jednodušší, ale tam záleží na těch posledních metrech. Může tam zůstat někde zavřený nebo si prostě vybere nějaké špatné zadní kolo závodníka před ním. No uvidíme, co s tím závěrem uděláme. No a co ti největší rivalové pro ten dnešní dojezd? No, tak jednoznačně Matthews, celá Omega je silná, Lampre, Argos, tam budou ti největší konkurenti. Peloton tady přejíždí řeku Tacho, pojďme si něco říci k té dnešní etapě. Startovalo se ještě tady z města nebo z autonomní oblasti Castilla León, město Guijuelo bylo startovním městem. No a to město, o kterém se dá hovořit jako o jednom z těch bohatších ve Španělsku, což bude tady asi v těchto dnech poměrně výjimka. Je to město, které je na předních místech ve Španělsku, co se týče příjmů přepočtených na hlavu. Hlavním průmyslem jsou masny a řeznictví. Vyhlášené jsou takové ty místní nebo španělské typické šunky. Odtud pochází několik společností i vlastně druhů šunky, které se zabývají tímto průmyslem, nebo společností, které se zabývají tímto průmyslem a několik druhů šunky. Takže gastronomicky opět zajímavé město. Startovalo se ve čtvrt na dvě. Guijuelo hostilo jen jednou etapu Vuelty. Byl to dojezd v roce 1990. Vyhrál tady Kolumbiec Nestor Mora, kolumbijský olympionik. Tohle byl jeho životní úspěch. Bohužel těch úspěchů mohlo být víc. V 31. při tréninku srazil náklaďák a Nestor Mora srážku nepřežil. Celý závod tehdy vyhrál Ital Giovanetti. V tom roce byli třetí na Giro, byla to jeho životní sezona. Měl zajímavou sérii výsledků na Giro, nesmírně vyrovnanou mezi roky 86 a 92. Byl nejhůř osmý a nejlépe třetí, takže ho zdobil velmi vysoký standard. No, odsud už závodníci vyrazili tedy jižně do provincie Cáceres, se přijel poměrně brzy, už na 33. kilometru, tedy po té jediné zvlněné pasáži dnešního dne, kde tedy odjel Tony Martin a jako samotný dál putuje etapou 3 minuty před celým pelotonem. Pouze 38 kilometrů zbývá do cíle, ta dnešní etapa je velmi rychlá, dalo se to čekat, takže dneska to budou mít závodníci pro celkovou klasifikaci poměrně rychle za sebou, lepší je v tom pravidelném, celkem vysokém tempu, ale dneska tady určitě se dá hovořit o tom, že nějaké ty síly ušetří. Dneska tady jediná zvlněná pasáž na prvních 30 kilometrů, kdy závodníci byli ještě v nadmořské výšce skoro 1000 metrů nad mořem, pak už se dlouhatánsky klesalo na bufet, ten bylo 50 kilometrů dál, okolo 80 kilometrů, to už byly asi 340 metrů nad mořem, objeli krásné historické město Plasencia, už provincie Cáceres, velké 41 tisícové město na řece Cherté, v historii královské město bylo pod přímou nadvládou kastilského krále až do poloviny 15. století. Byla to významná pevnost, dosud tady jsou pozůstatky opevnění mohutného, dokonce dvouřadého opevnění v historii. No a peloton právě spíše rovinatým terénem pokračoval jižně přes první rychlostní prémii. Ta byla na 63. kilometru u Grimalda. To byla už druhá rychlostní prémie a to už jsme se přihlásili do přenosu a od té doby se vlastně čeká na ten dnešní spurterský dojezd, který už je na spadnutí, protože jak Argos, Omega příliš ne, proč by tam jeli, když mají vepředu Martina, ale Argos
je tam Garmin, je tam Orica, kontrolují tu situaci a pravidelným tempem se ubírají k finiši a do města Cáceres. No a my si poslechneme francouzského cyklistu Jérôme Coupela. Jérôme Coupel, comment s'est passé ton début de Vuelta? Tak jak se cítíš po těch prvních etapách letošní Vuelty? Tak ty první dny byly opravdu docela těžké. Ale začínám se cítit trochu lépe, takže uvidíme, jak to bude v těch dalších etapách. No, přijel jsem sem s ambicemi vyhrát alespoň jednu etapu a uvidíme, jestli mi to vyjde i na to celkové pořadí. No a po Tour de France, jak se cítíš? Jsi v dobré kondici na druhý, tří týdenní etapách? Já doufám, že na konci toho druhého týdne a především tom třetím týdnu se dostanu do kondice. Teď jsem přeci jenom ještě trochu unavený. Takže Jérôme Coupel nakonec odhalil to, že jsou tu hlavně pro etapu. U něj se dal hovořit, že by chtěl mířit na celkem slušné celkové umístění, ovšem Cofidis pro něj ta etapa možná bude i cennější. Hodně to zkoušeli, byl tady právě Nicolas Edé, ten tady byl vlastně každým dnem v těch posledních rovinatějších etapách. Ve Španělsku není žádná placetá etapa, to se na Vueltě nejezdí. A vlastně Španěle, pokud se říká ve Španělsku cyklistika, tak jsou to kopce. 2 minuty 35 v tuhle tu chvíli odstup, který jasně nahrává sprinterům a Nikias Arndt. Arndt je další z těch mladých německých sprinterů a má to štěstí, že v Argosu se ho budou vychovávat, protože Nikias Arndt je velký talent, ještě mladší než Kittel nebo Degenkolb. Je to zase, řekněme, ta nastupující generaci poté nastupující, ale Arndt určitě závodník využitelný i v těch rozjížděcích momentech pro Kittla nebo Degenkolba, ale německá cyklistika to tedy i tak, když se daří, a daří se hodně, Marcel Kittel, John Degenkolb, Tony Martin, všechno, Greipel, všechno závodníci, kteří mají velké úspěchy, tak na tom není úplně nejlépe. No právě i Nikias Arndt vzešel z toho zmiňovaného Thüringenu, kde začínal Tony Martin, začínal tam Patrick Greč, Marcel Kittel, tým, který je, jak už si správně říkal, jakousi líhní německé cyklistiky nebo německých cyklistů, tak pro příští sezónu ty jejich trikoty určitě neuvidíme. Tahle líheň končí stejně tak jako další kontinentální týmy v Německu. Hned o tři sestavy přijde německá cyklistika, o ty kontinentální, a to znamená obrovské problémy pro v podstatě celou evropskou cyklistiku, protože ty sestavy čítají celou řadu velmi schopných a nadějných závodníků, a ti si budou muset hledat další angažmá, byť to není v té nejvyšší lize. Oni samozřejmě se ještě musí dostat na tu nejvyšší, na tu nejlepší kondici, aby se mohli usilovat o angažmá v nějakém World Tour týmu, no ale ti závodníci se budou muset někam uchýlit, no a v Německu pro ně žádné vhodné angažmá nebo už na ně nic nečeká, takže si budou muset vybírat z těch zahraničních sestav. No a pro Německo je to tedy obrovská rána. Je trochu s podivem, že se ta německá cyklistika stále nedostává z té krize po té, co řekněme to přiznání dopingových hříšníků nadělalo v Německu obrovskou paseku a byly roky, kdy se německé televizní společnosti dokonce vyhýbaly vysílání největších závodů, včetně Tour de France, tak stále ta německá cyklistika ani ten německý sport obecně nenachází tu velkou požadovanou pohodu pro tu medializaci sportu, respektive cyklistiky. A byť ti závodníci, kteří se v Německu rodí, tak mají obrovské úspěchy, viz Marcel Kittel, André Greipel, John Degenkolb, těch závodníků je celá řada a Německo figuruje na předních příčkách těch rankingů úspěšnosti národů, tak stále si ti němečtí sponzoři k těm týmům cestu nenacházejí. No ale abych zas neházal vinu jenom na náladu sponzorů, tak právě co se Thüringenu týče, tak tam
ten největší problém v podstatě způsobil sportovní manažer a generální manažer celé sestavy, který už prostě řekl, že na to nemá energii, že už nechce dál pokračovat v cyklistice. No a ačkoliv ta společnost energetická Thüringen Energie by ráda ještě podporovala tu mladou sestavu, tak v podstatě na to není personál a nemá kdo to dělat, což je možná ještě s větším podivem než zánik těch dalších kontinentálních sestav v Německu. Dá se ale tedy pouze doufat, že ti závodníci, které jsem zmiňoval, si najdou nějaká angažmá, protože jmenovitě právě třeba Nikias Arndt naštěstí zachránil tu svou slibnou kariéru přestupem do Argosu a je možné, že v příští sezóně uvidíme celou řadu mladých závodníků ve vyšší lize, no ale je jasné, že další řada závodníků bude muset svoje působení v cyklistice třeba úplně ukončit. Na čele balíku stále australský celek pozbuzen včerejším vítězstvím a tedy teď před závodníky, kteří určují tempo v balíku, klobouk dolů, protože mají za sebou včera velmi tvrdý den, včera ten únik hodně zlobil peloton a rozhodně včera natočili závodníci, hlavně to bylo Orica a Garmin, velmi těžké kilometry. A nakonec i Garmin, vlastně Orica Green Edge byla odměněna úspěchem Michael Matthewse, pro kterého to bylo životní prvenství. Je to mladíček, 22 let, bývalý mistr světa do 23 let, ale ukazuje se jako také velmi univerzální sportovec. On sám říká, že tohleto vítězství mi jen dodalo křídla a teďka můžu být úspěšný v každém dojezdu, i na ten dnešek si hodně věří. A opak i velké ambice má Gianni Mersman, tady kolega z týmu Tony Martin, který dneska oblepil rám itinerářem. No ale Tony Martin z toho pohledu to vypadalo, že stále ještě cítí jakousi takovou šanci, anebo stále ještě rozhodně nevěší nohy, 32 kilometrů, sice ten odstup klesá, ale Tony Martin jede stále obrovsky vysoké tempo a jede se pořád strašně rychle, ta dnešní etapa zavání dokonce leteckou, dneska je to už teďka 44 km v hodině, kterými se závodníci ubírají k městu Cáceres. Yokohama, your tire. Posledních 30 kilometrů 6. etapy letošní Vuelty, etapy tedy sudé, takže musíme soutěžit a myslím si, že je ta pravá chvíle, protože 30 kilometrů už, abychom zase stihli ty klíčové momenty dnešní etapy, protože ta už se teďka už vlastně vrcholí. Je to 30 kilometrů, 2 minuty má osamocený Tony Martin a už je to vidět na tom soustředění všech závodníků pro celkovou klasifikaci i celkového lídra. Vincenza Nibaliho, Valverdeho, je tam Rigoberto Urán, Bauke Mollema. Nás čeká za chviličku rozhovor, takže poté se dostaneme k té dnešní soutěži. No ovšem situace v pelotonu je v tuhle tu chvíli velmi, velmi napjatá, nervózní. Je to i tím, že se jede po větru, tak nikdo nesmí vůbec nic podcenit a ta rychlost je v tuhle tu chvíli obrovská. Takže rozhovor, kdo nás čeká? Max, ayer fuiste segundo, perdón. No, un micrófono de Maximiliano Riqueze, tedy sporter týmu Lampre Merida. Včera jsi byl druhý, tak jak to vidíš dneska? No, včera jsem jel dobrý sport, ale ta etapa byla docela těžká. Dneska je to snažší, takže se pokusíme být trochu svěžejší do toho posledního sportu. A s jakou strategií nastupuje ten váš tým do dnešní etapy? Budete pracovat na čele, nebo to necháte na ostatních? No, pokusíme se zůstat v klidu, protože víme, že další týmy mají také zájem na tom, aby dojel ten balík pohromadě, takže když tam bude nějaký nebezpečný únik, tak tam vyšleme nějaké závodníky pracovat do čela, ale jinak ne.
No, jaký jsou tvoji největší rivalové pro ten dnešní dojezd? Tak je to stejné jako včera. Bude tam Matthews, Mersman, Farrar, Boasson-Hagen. Je tam spousta sprinterů, kteří rovněž zůstali včera trochu zavření na těch posledních pár kilometrech. Takže myslím, že to dnes bude další velká bitva o pozici. A kromě téhle etapy je tady ještě nějaká další, kterou jsi vyhlédnul? No, není tady moc příležitostí pro sprintery. Včera, dnes a možná zítra. Musíme jít den po dní a uvidíme, jestli dostaneme další šance ve sportu. Maximiliano Riqueze v tom včerejším dojezdu poměrně překvapil tím, jak zdatně sekundoval Matthewsovi nebo Farrarovi v tom dojezdu. A dneska by tedy mohl dostat další příležitost, záleží na jeho týmu, jestli mu tam pojedou stejně dobře, jako mu tam rozjížděli včera. A pro Lampre by to bylo strašlivě cené, přeci jen ta sezona zatím je trošku nevýrazná a potřebují úspěchy. My ale budeme soutěžit, a soutěžit ne s Italy, ale se Španěli. Soutěž s Eurosportem o kolo Orbea, o tuhletu velmi krásnou cenu, silniční kolo Orbea Orca, je to v hodnotě téměř 70 000 korun, je to karbonový monokok osazený sadou Campa Athena. No a soutěž vyhlašujeme ve spolupráci vlastně s českou distribucí, s českou a slovenskou distribucí právě téhleté značky. Pokud se chcete dozvědět více, jednak o tom kole, které můžete vyhrát, nebo o ostatních kolech, které Orbea produkuje, tak navštivte stránky www.orbea.cz a tam se všechno pěkně dočtete a můžete si to kolo i prohlédnout. No a tedy soutěž stejně jako v podstatě na každé Grand Tour, každou sedmou etapu tentokrát vyhlašujeme soutěžní otázku. Vaším úkolem je otázky si zapisovat a schraňovat doma a 14. září, kdy padne poslední soutěžní otázka, nám je všechny poslat dohromady všechny správné odpovědi. No a jeden šťastlivec z 20 tedy vyhraje Orbeu Orku. Pokud nestihnete otázku, a to je důležité, tak si přečtete na internetových stránkách www.eurosport.cz, kde najdete jednak i stručný popis ceny, stručný popis Orbeji a také pravidla soutěže, která jsou pro vás klíčová. Jsou tam všechny e-mailové adresy, na které máte poté ty odpovědi posílat. Jsou tam pravidla a všechno potřebné, jako předměty mailu a tak dále, prostě tak, aby vaše odpovědi byly dobře zařazeny do toho osudí. Takže snad už víte všechno, připomínám internetové stránky buď orbea.cz nebo eurosport.cz, orbea.cz, tam si přečtete všechno o kolech Orbea, na našich stránkách internetových zase všechno o soutěži. No a otázka pro dnešní den, myslím si, že poměrně jednoduchá, takže otázka pro šestou etapu. Který francouzský cyklista vybojoval v Pekingu své druhé olympijské zlato v cross country na kole Orbea? Tady tentokrát se dotýkáme právě bajkového světa a ptáme se na francouzského cyklistu, který vybojoval v Pekingu své druhé olympijské zlato právě na tomto stroji nebo na stroji této značky. Další tady úspěch baskické společnosti a víte, že kola sedlá profesionální tým Euskaltel Euskadi. Dneska už jsme viděli se usmívat samého Sancheze, přestože jeho situace není růžová. Ztratil v tom prvním horském dojezdu, teď ztrácí 3 minuty 57 sekund. Po tom úvodním takovém šoku si myslím, že 3 minuty 57 vypadá to sice hrozivě, ale stále sami Sanchez může útočit na jednak dílčí úspěchy, to pochopitelně, výkonnost na to určitě má a samozřejmě i to celkové pořadí těch hor bude ještě tolik, že i ty 3 minuty mohou na konci být celkem malý rozdíl, takže uvidíme, jak se Sanchezovi povede, rozhodně bychom mu to přáli, zkušený Španěl, domácí hrdina,
ale také jsou tu další soutěže, vrchařský trikot, který je pro Španěly hodně cenný, takže rozhodně je stále o co hrát. Podobně na tom je třeba Kolumbiec z týmu Sky Sergio Henao, ten ztrácí 2.59, také ho zastihl nepřipraveného. Ten první horský dojezd byl hodně zajímavý, oba dva závodníci velké kvality a favorizovaní závodníci odpadli. Tým Sky tu byl vlastně pro Sergio Henao. V tuhle chvíli zase přehodili vyhybku na druhého portu Kolumbijce a tím je Rigoberto Urán. Ztrácí pouze 28 sekund. Ta celková klasifikace se včera nijak neměnila, stále Nibali, Horner, Roach v nejlepší trojce. Horner ztrácí pouze 3 sekundy, Roach ztrácí 8. Pozice českých závodníků pro celkovou klasifikaci. Roman Kreuziger ztrácí 42 sekund, drží 10. místo a Leopold Koenig zatím také výborně absolvuje ty první etapy a Leopold Koenig ztrácí 48 sekund, je na místě 13. A nutno tuhle tu chvíli vyzdvihnout i práci týmu NetApp Endura, který je vlastně na své druhé Grand Tour a tady zatím tady hájí pozici Leopolda Koeniga, což je pro ně trošku novinka na tom loňském Giro. Byli hlavně pro etapy, tady mají závodníka pro celkové pořadí a zatím si i v těch napjatých dojezdech vedou velmi dobře. Yokohama, your tire. Kilometrů zbývá do cíle, závodníci se už blíží k městu Cáceres, město historické v autonomní oblasti Extremadura, sídlo provincie Cáceres, má skoro 100 000 obyvatel, takže žádné městečko, ale pěkné velké město. Dokonce je to nejrozlehlejší obce ve Španělsku. Na rozlohu má 1768 km čtverečních. Je to další opevněné město a je také zapsané do UNESCO, to hlavně díky unikátní směsici architektury. A tam se mísí jednak románské, ale i gotické, renesanční a dokonce islámské stavby z té doby nad vlády muslimů. Je tu dokonce 30 věží a tenhle ten mix stylů dodává městu ojedinělou atmosféru a ráz, takže věřme, že nám Ryže něco nabídne. No a ten dnešní dojezd, ten nám nabídne určitě ohromnou bitvu. Už jsme naznačili ty poslední kilometry, pak si to řekneme detailně, bude to rozhodně hodně zajímavé. Navíc trošku to stoupá, takže za každou tou ostrou zatáčkou to může být opravdu obrovská bitva. Může tam být nějaký nástup a bude velmi těžké. Jak pro Oriku, tak pro všechny sportery tohleto vůbec kontrolovat tam některé ty aktivní cyklisty, které budou chtít nastoupit. Tady bych typoval hlavně Gilbera, který potřebuje vyhrávat jako sůl, protože přeci jen má na sobě trikot světového šampiona. Zatím v této sezóně vyhrál pouze jeden závod doma v Belgii a to žádný významný, takže vlastně bez vítězství letos zatím. A trochu se opakuje historie z loňska. Kdyby tady vyhrál dvě etapy jako v loňské sezóně a pak obhájil titul šampiona, asi by se nezlobil, ale přeci jen trasa ve Florenci, ta bude hodně, hodně těžká a velčáků na vítězství tam bude letos opravdu hodně. Těch favoritů si myslím, že letos je tolik, snad více ještě, než když by byla trasa placatá a spurterská. Tak to můžete vždycky jasně ukázat na jednoho závodníka z určité reprezentace, ale tady těch možností je opravdu hodně, navíc Belgičané mají pouze 7 závodníků a hodně ambiciozní. Je i třeba mladý Greg Van Avermaet a budou tam rozhodně další, takže to bude zajímavé. No a Tony Martin, ten si pojede svoji dlouhatánskou časovku, uvidíme, kdo se postaví proti němu. My tam máme na Vueltě mistra České republiky Honzu Bártu, loni měl skvělou časovku na mistrovství světa, věřme, že mu to letos sedne stejně. No a zároveň se postaví na starty toho silničního závodu, kde i Česká republika samozřejmě živí obrovské naděje v podobě tedy výkonu Romana Kreuzigera a Zdeňka Štybara. Když jsi mluvil o tom, o mistru světa, tak když si vzpomeneme na ten loňský rok, tak on na Vueltě vystrkoval ty růžky podobně stejně jako v té včerejší etapě, ale rozhodně v loni ty jeho nástupy byly mnohem
s takovou větší silou, mnohem decizivnější. Včera se Filip Gilbert v podstatě ani neodpoutal od toho pelotonu, ačkoliv je tedy potřeba vyzdvihnout tu obrovskou sílu týmu Argos Shimano, který ho tedy smáznul, ale očekával bych právě od Filipa Gilberta nástup, kterým by se alespoň na pár metrů tomu pelotonu vzdálil, což se mu včera nepodařilo. No ale když si jmenoval ty favority pro ten dnešní dojezd, tak rozhodně ještě bude chtít využít té příležitosti, budou chtít využít příležitosti klasikáři. Určitě jsem zvědavý na to, jak to pojme dnes Fabian Cancellara, který sice by měl pracovat především pro to celkové pořadí Chrise Hornera nebo Aymara Zubeldy, ale bude mít jistě volnou ruku v tom dnešním dojezdu. No ale přesto ty prognózy jsou takové, že bychom opravdu dneska měli vidět ten hromadný dojezd. No a těch favoritů pro ten spurt je opravdu poměrně dost. Jsou to muži, které třeba až zas tak často v popředí těch velkých závodů nevídáme, ale právě na Vueltě se rodí ty sporterské hvězdy. Skvělým příkladem je případ Johna Degenkolba. Loni tady vyhrál 5 etap a najednou je to sprinter světové kvality, který vyhrává v podstatě jeden závod za druhým a je zařazen do té nejužší špičky rychlých sprinterů, takže si počkejme na to, co přinese letošní Vuelta, třeba právě Michael Matthews po tom vítězném mistrovství světa v kategorii do 23 let teď najednou bude patřit mezi ty nejrychlejší sprintery světa. No ale není moc příležitostí k tomu ukázat své sporterské kvality a proto ty aspoň v úvozovkách rovinatější etapy ty sporterské týmy mají opravdu vyhlídnuté a nechají tady naprosto všechno. Taky takhle se dá obět Vuelta. Tak určitě mnozí z vás trénují doma při televizi, tak ten to má na živo tady ten. No doufám, že nemáte přilbu při jízdě na válcích. To mě trochu překvapuje, že si na to vzal helmu, když z toho nemůže spadnout. že by spadnul ze střechy možná. Tým Movistar skvělé týmové pojetí předvádí a skvělý týmový výkon. Určitě vydáváme letos nejsilnější sestav Movistaru. Na příští sezónu je oslabí odchod Dakošty, který docela překvapivě pro mě jde do Lampreal. Na druhou stranu dostat individuální možnost pro třeba velkou Grand Tour a velké umístění v Grand Tour v celkovém pořadí Movistaru je v tuhle tu chvíli trošku zapikané. Mají Quintanu, Valverde rozhodně už nikdy nikam nepůjde. To je srdcař, to je matador celku Movistar ve všech těch podobách. Dokonce i když byl v tom distancu, sice u něj žádný doping nikdy nalezený nebyl, ale odseděl si svoje, tak trénoval s týmem a dokonce v tom roce, kdy nemohl závodit, tak měl i dva sezónní vrcholy. Jednoduše objížděl takové soukromé závody. Prostě nechtěl za každou cenu vypadnout z tempa, vypadnout z kondice a tak s týmem otrénoval vlastně celý rok, takže v sobě má, takže na ten rok mu rozhodně nestrácí. Na čele také Selek Vakansolej, no pokud jsme hovořili o těch klasikářích, tak myslím, že Fletcher to asi zkusí. Ať se děje, co se děje, tak ten to zkouší každý den. No a Fletcher také potřebuje se zviditelnit už asi sám pro sebe. Šel do Selku Vakansolej letos s velkými ambicemi, no a zatím bez vítězství. No a víme, že tým Vakansolej má také ty existenční problémy. Tohle je možná poslední možnost, jak to zachránit, ale vlastně se odhaduje, že se tento tým buď rozpadne, anebo by mohli za, vlastně na rok zamířit o jaksi kategorii níž. No a pozor, tempo je takové, že to trhá balík a také možná fouklo trošku do boku. Závodníci se točí vlastně už úplně jižně z původního jeho západního směru a podle předpovědi by právě v těchto kilometrech mělo foukat lehce z boku, takže to jen vyžaduje další velkou pozornost. Odstup už je minimální, pouze 30 sekund má celý balík, takže se dá očekávat, že Tonyho Martina balík pohltí poměrně záhy a bude to ještě hodně intenzivní závěr dnešní etapy těch posledních. No, už to bude velmi rychle, teďka balík letí strašně rychle. Takže do půl hodiny máme závodníky rozhodně v cíli, no to mnohem dřív.
U týmu Vacan Soleil si musíme dát pozor na Barryho Marcuse, což je nováček, sice se vede svůj první Grand Tour, ale je velmi rychlý, velmi rychlý. My jsme si to ověřili v Norsku na závodech, tedy u televize samozřejmě. Barry Marcus tam jezdil velmi dobře a i proto Vacan Soleil vzalo tohoto Holanďana, sice s trošku neholandským jménem, do svého týmu a pozor na něj v tom dnešním dojezdu. No tak jednoznačně patří k nejrychlejším mužům v sestavě Vacan Soleil a myslím si, že by Juan Antonio Flecha v té dnešní etapě měl trochu omezit ty svoje osobní ambice. Mě vždycky vyvstane trochu úsměv na tváři, když vidím, jak Juan Antonio Flecha to pokouší v podstatě každý den před cílem. No ale dnes ten závěr té etapy, nevím, jestli je tedy opravdu na ty klasikáře nebo ne, to sem budeme muset nechat úplně překvapit až na úplný závěr, ale právě Flecha by tam mohl být Marcusovi k ruce. A ty jsi zmiňoval ty jeho projevy v nedávné době v Norsku, ale on už od začátku sezóny závodí velmi dobře, už v Kataru tam dojížděl dvakrát za Markem Cavendishem na jedné z největších, nejprestižnějších jednorázovek pro sprintery na belgické Skel de Prijs. Skončil třetí za Cavendishem a Kittlem, takže evidentně se dokáže rovnat s těmi nejrychlejšími sprintery a tedy Vacan Soleil tam právě pro něj teď najíždí na čelo pelotonu a snižuje rovněž ten náskok Tonyho Martina. Takže Cáceres závodníci už jsou téměř na jeho předměstí. Naposledy se sem dostala Vuelta v roce 2006. Vyhrál Erik Cábl, o kterém se teďka hodně, hodně hovoří, vlastně ve spojitosti zase s tím přiznáním. Ale abychom se nedívali zpět, tak také o jeho synátorovi se hovoří, protože by měl v příští sezóně už závodit za celek BMC. Takže tenhle ten mladý Němec, který má doma už velké úspěchy z kategorie 23 let a byl vidět i na českých silnicích mezi juniory a na závodu Míru, má nakročeno v tatínkových stopách, takže možná, že už příští rok někdy uvidíme mladého Cábela. A tehdy v dresu lídra jel Thor Husov. No a předtím to byly ještě v roce 2004 se tady finišovalo, letos to bude 12. dojezd do Cáceres. Ovšem předtím byla ještě delší pauza 10 let a Vuelta se sem dostala v roce 91 a 94. Jednou se radoval Jalabert, jednou Zanoli, Holanďan. No a to byly roky, které rámovaly éru Tonyho Rominghera. Ten vyhrál třikrát v řadě 92, 3 i 4, což je dosavadní rekord. Tu jeho dominanci přerušil právě Jalabert. To je jediný závodník, který vyhrál všechny klasifikace. Navíc vyrovnal rekord Seana Kellyho ve vítězství v bodovacích soutěžích. Má doma 4 trikoty pro nejlepšího závodníka v bodovačce. No a vlastně Sean Kelly letos slaví 25 let od svého prvního vítězství právě na Vueltě a i tomu se věnuje ve své knížce v autobiografii, která se jmenuje Hunger. Takže hladový Sean Kelly, kterého téměř denně slýcháváme ve sluchátku jako spolukomentátora britského Eurosportu. Stále cyklistiku miluje a vlastně na Tour de France nás i provázel celým kláním. Pouze 13 km zbývá do cíle, Tony Martin je těsně před balíkem. No tak jsem zvědav, jestli Tony Martin bude mít ještě sílu to roztáhnout Gianni Mersmanovi a bych si typl klidně, že ano. Tak to by mě už hodně překvapilo. Kdyby tam byl jakýkoliv jiný závodník, tak už by dávno byl pohlcen tím pelotonem, ale je vidět, že Tony Martin si rozložil ty síly, nebo spíš se snaží udržet ten stálý výkon až do cíle té dnešní etapy. A myslím, že mu už od 50. kilometru je jasné, že to do cíle nedotáhne, ale přesto používá tuhle etapu k tomu, aby si udělal detailní obrázek o té své kondici a ten jeho záznam z toho měřiče vatů by mohl být hodně zajímavý i pro ten jeho další trénink. Samozřejmě z toho budou trenéři jeho dělat jakési výstupy a budou tedy reagovat na to, jak jeho tělo tu dnešní zátěž absolvovalo. Přeci jenom těch 175 kilometrů dnešní etapy odjel téměř celé sám. Teď ho peloton dojede na metě 10 kilometrů do cíle, což znamená 165 kilometrů v individuálním úsilí. Z tohohle bude jistě brát v té mistrovské časovce nebo časovce na mistrovství světa.
Tak závodníci jsou na trati 3 hodiny a skoro 40 minut. Takže ten jeho průměr po dnešku bude tady hodně zajímavý. Hodně zajímavý. No, on má tohleto odzkoušené, tenhle ten model vlastně jezdí každoročně, zatím mu to už vychází, v roce 2011 jel taktéž Tour de France a Vueltu, na Vueltě vyhrál časovku v Salamance, tu hrozně dlouhou časovku, no a vyhrál mistrovství světa. V loňské sezóně to samé, uvidíme, jestli Vueltu letos dokončí, jestli pojede až úplně do Madridu, do cíle, loni také vyhrál světový šampionát, k tomu ještě tady s Omegou Farmou vyhrál týmovou časovku. No, letos tady podobný model, tady je pouze jedna individuální časovka, ta bude na programu v tom příštím závodním bloku hned ve čtvrtek, úterý je volno, středa se ještě jede klasická etapa a čtvrtek už by to měl být souboj s chronometrem, ovšem souboj s chronometrem, který časovkáře zas tak moc neláká, taky Fabian Cancellara už řekl, že na tu časovku nijak se nebude soustředit, protože je to 38 km, ale podobně jako loni, ta časovka je do kopce z kopce a je hodně pro závodníky v celkové klasifikaci. Spíš je takový ten model, co jsme sledovali na Tour de France, jak se tam všichni prohazovali vybavení, takže to je spíše tady na programu a měli by slavit hodně závodníci pro celkovou klasifikaci. Takže uvidíme, to ještě hudba budoucnosti, uvidíme, jestli Tony Martin zůstane až do samotného závěru, jestli se bude dřít v těch hrozivých kopcích. No a teď tady pojďme k tomu dojezdu, na který my tady společně koukáme. No, od té mety 3,5 km před cílem závodníci obkrouží takový trojúhelník, nebo obkrouží objedou trojúhelník, budou dvakrát velmi ostře točit doprava, dokončí ho a ještě 600 metrů před cílem je čeká velmi ostrá levá zatáčka. Takže jsou tu vlastně na 3,5 km tři velmi tvrdé zatáčky, ale v itineráři je vlastně na každém kilometru asi 5 vykřičníků, takže uvidíme, co tam na jezdce čeká. Jestli to budou nějaké kruhové objezdy nebo další zúžení, většinou ty vykřičníky značí úzkou cestu, zúžení, takže dneska to bude opravdu hodně těžké. Včera Michael Matthews hodně chválil Žilina Dýna, bývalého spurtera týmu Orica Green Edge, že jim řekl o každém problému, který může vyvstat v tom dojezdu, všechno jim perfektně ukázal, měli to skvěle nastudované, takže dneska to bude vyžadovat také alespoň dobré informace od někoho ze sportovních ředitelů. Závodníci to už možná viděli na nějakém videu, na nějaké aplikaci internetové. No a Tony Martin se stále nedává, stále tam 15 sekund. To je neskutečné, co předvádí dneska Tony Martin, protože tam jel teďka tým Astana na čele pelotonu, aby udržel v bezpečí Vincenza Nibaliho a právě za ten jejich úsek Tony Martin navýšil ten svůj náskok, sice se jedná o pár vteřinek, ale rozhodně si nechal obrovské penzum sil i na ten dojezd v těch posledních 7 kilometrů, v podstatě stále mírně stoupá, tam tedy to bude mít Martin hodně těžké, ale je vidět to jeho zanícení pro ten dnešní závod a je vidět, že tedy ještě to rozhodně nechce vzdát a především tou svojí prací teď na čele trochu i pomáhá Mersmanovi, který je připraven v tom pelotonu a Omega Pharma Quickstep teď samozřejmě nemusí jet a nepojede na čele. Na druhou stranu oni si tam musí stále držet nějakou pozici blízko tomu úplnému čelu pelotonu, protože musí počítat s tím, že Tony Martin bude pohlcen a pak tedy samozřejmě přijde řada na Mersmana. Tak Tony Martin, který už skoro 3,5 hodiny, přes 3,5 hodiny vlastně je pevně zakleslý v obloucích a pěkně prohání vlastně celý peloton, protože vzadu balíku se začíná i lehce odpadat, vidět, že někteří závodníci mají trochu problémy s tím tempem. Tady jsou vidět i závodníci pro tu celkovou klasifikaci, zůstával tam Chris Horner a je tam i Roman Kreuziger, jsou tam všichni, dopředu vyjíždí Michal Morkov v dresu dánského mistra
Zatím hodně široká silnice Omega Pharma Quickstep už se tam rovná k Mersmanovi. Včera tam v těch posledních kilometrech byl Pieter Seri a nakonec Zdeněk Štybar, který jako poslední odstupoval právě od Gianniho Mersmana. Gianni Mersman vyzdvihl práci svého týmu, ale nakonec sportovně uznal, že Matthews byl v tom dojezdu prostě silnější a že on měl dobrou pozici, takže Zdeněk Štybar se uplatnil i v této roli. No a 18 sekund. Tony Martin je neskutečný, jak umí držet rychlost i v tom klesání. By se mohlo zdát, jakoby, že by si mohl chviličku orazit, ale on ještě dokáže zrychlovat. Stále drží tu pozici naprosto pevně. Převod pořádný. Tony Martin. No, Omega Pharma Quickstep to určitě bude pojímat stejně. Všimněte si, jak jedou po té pravé straně vozovky, tak aby co nejméně pomáhali té rychlosti toho pelotonu. Samozřejmě se budou snažit udržet Tonyho Martina na čele co nejdéle a nebudou se pokoušet ten peloton ještě nějak zrychlovat. Ale zároveň, jak už jsem zmiňoval, musí být stále hodně na pozoru, protože některý z těch sprinterských týmů tam teď může nakročit. Trochu mi tam stále chybí trikoty týmu Garmin. Oni se včera podíleli významnou silou na dojetí toho denního úniku, ale pak tam trochu v závěru Farrarovi někdo chyběl. Právě tam chyběl třeba Alex Rasmussen nebo Michael Kreder, ten je tedy hodně zraněný z pádu, ale Farrar tedy má ten svůj vláček významně oslabený a právě ty modré trikoty tam tedy teď rozhodně by měly být vidět. Zatím mi tam ale chybí, teď tam tedy vykukuje ta vytáhlá postava Johana van Sumerena, no ale dobře se tam tlačí tedy tým Argos Shimano, ten podle všeho by snad měl trochu změnit strategii po tom neúspěchu včerejším v podání Nikiase Arnta. My jsme ho sice vyzdvihovali jako vycházející naději německého sportu, ale nebo sprintu, ale on včera opravdu neměl na to, aby tam zasportoval proti Matthewsovi, ačkoliv Argos Shimano opět předvedl fenomenální výkon v tom rozjíždění. No a snad by tedy dnes měl sportovat Ramon Singledam a právě jemu by to Nikias Arndt měl dnes rozjíždět. Měli by se tedy prohodit ty pozice a dnes by měla přijít řada na rychlejším z toho sprinterského dua Argosu Shimano. Jestli to balík ale stihne. Tak já myslím, že to, že se na čelo dostane Argos Shimanovi, mohlo být klidně rozhodující, protože stále jakoby to sporterské týmy nechávaly i na těch týmech pro celkovou klasifikaci. Byly tam hodně vidět Movistar, ty tam jíždí Cannondale, jsou tam závodníci Saxa a nevidíme žádný ucelený vlak právě Garminu, Oriky či celku Argos Shimano. Ten už tady vystrkoval růžky, dokonce nejskonzolidovanější vypadá Omega Pharma Quickstep a ti na tempo asi příliš tlačit ještě nebudou, to budou nechávat na ostatních závodnicích. Garmin tam měl už Johana van Sumerena, toho obrovitého vítěze Paříž-Roubaix, ten včera opravdu dřel jako mezek. No a to tempo je obrovské, Tony Martin teď tedy ničí balík, ale odstup teďka zase klesl opravdu na úplné minimum, začíná se zrychlovat. Je tu meta 5 km před cílem, teď to bude ještě taková motanice, 4 km před cílem přijde první šikana, to bude první technicky důležitá chvíle pro ten dnešní hromadný dojezd. A i právě proto 4 km před cílem ještě není ochranná zóna, takže i právě týmy pro celkovou klasifikaci tohleto dobře vědí, že musí být na čele a že si to musí perfektně hlídat, proto tam byl i Cannondale pro Ivana Bassa a další týmy. Tony Martin, tak 170 km úplně sám, tak dneska ohromný výkon. To je obrovský motor, který živí Panzerwagen. Takže určitě držitel červeného čísla pro zítřejší etapu. Takového výkonu je schopný opravdu málo kdo z toho světového balíku. A už tedy sporterské týmy musí na čelo. Teďka pozor, další užší silnice. Tohle právě značí ty vykřičníky.
No, tady o tom už mluvili někteří závodníci před startem té dnešní etapy. Ten dojezd je sice dnes snazší než ten včerejší, nicméně čeká na závodníky celá řada těch technických pasáží. Je tam celá řada těch kruhových objezdů, na metě 2 kilometrů přichází jeden poměrně náročný, pak 1,5 kilometru před cílem další kruhový objezd, no a poslední z nich je na metě 400 metrů, takže před cílem tedy. Takže tam si závodníci musí dát velký pozor a je to právě teď ten souboj opozice, který zrychluje peloton za Tony Martina. Nevzdává to. Ne, Tony Martin má pořád v sobě to obrovské úsilí, tam cítit ta strašlivá síla, ten tah, který v sobě má. Tony Martin, kterém se dříve spekulovalo, že by mohl někdy v budoucnosti jezdit i pro celkové klasifikace. On to ale důrazně odmítal a říkal, já se budu soustředit na časovky a rozhodně celkové klasifikace by ode mě vyžadovaly velkou změnu mé postavy, vůbec té fyziologie, musel by schodit hodně svalů a zatím tedy to nezajímá Tonyho Martina. I když v budoucnosti to možné je, on ve své kariéře vyhrál už moc týdenních závodů, hlavně tedy pokud je v nich časovka a nejsou tam nějaké extra velké kopce, tak je to vždycky horký favorit. 3500 metrů zbývá do cíle, teďka začínají závodníci objíždět ten trojúhelník. Další nebezpečná chvíle přijde zhruba na metě 2,5 kilometru před cílem, kde se bude točit ostře doprava, 3 kilometry a 300 metrů. Pořád to stoupá, je to vidět z toho pohledu kamery, no ale pořád není Tony Martin sražen a Tony Martin, no možná, že už ještě cítí šanci, on je neskutečný prostě dneska, přestože už tam balík letí a už se tam vystřídalo několik týmů, tak jsou tu i nástupy tedy těch, řekněme, klasikářů nebo nástupy na poslední chvíli, k tomu vybízí ten stoupavý terén a také ten technický dojezd, takže jsou tu možnosti nastoupit. A je tam první závodník Cofidisu, který to rozhodně zkoušet bude. Cofidis nemá vlastně žádného velkého spurtera, jsou tu závodníci, kteří mají víceméně volnou ruku, takže tam budou výjíždět. Mají tam i Belgičany jako Nico Simons, takže ti to třeba mohou zkoušet. Ale chyťte mě. Tohle by žádný jiný závodník nedokázal. Možná Fabian Cancellara, kdyby tam byl, tak ten by se předvedl v podobném stylu, ale po takhle dlouhém úniku ještě najít v sobě sílu vzdorovat těm sprinterským vlakům, to je pro mě něco nepochopitelného. Argos Shimano, ti tam mají nejvíce závodníků na čele, za nimi ještě Astana, teďka už se tam budou vlastně stěhovat hlavně týmy tedy se spurtery. Argos Shimano tam předvádí opět skvělou práci, oni opravdu ten na práci v tom vlaku věnovali tomu obrovské množství času a je vidět, že to nese své ovoce. Tak já už začínám Martinovi věřit, protože stále těch přes 10 sekund tam je a je to 17 metrů do cíle a dovedu si představit, že Tony Martin ze sebe ještě vydoluje nějakou energii. Navíc Omega teďka se tam vysunuje na čelo. Teď tam trochu ten závodník zavírá celý vlak týmu Argos Shimano. Všimněte si toho, jak tam zavírá toho jezdce na čele, takže to opět malinko zpomalil. Tak to by byl, tedy když sledujeme německého závodníka, tak to by byl opravdu majstrštyk, protože 14 metrů před cílem a Tony Martin stále za sebou drží hladové spurtery. Připomíná to dojezd Taylora Finneyho ze závodu okolo Polska a ten odstup tam je 1300 metrů. Pozor, zbývá do cíle Tony Martin. V tuhle tu chvíli se v něm určitě najde nová síla, nová krev a Tony Martin stále drží za sebou všechny spurtery a celý balík. Pouze kilometr zbývá do cíle a pozor, bude se pořád točit. Jsou tu ještě technicky těžké momenty. Teď už tam musí všichni vyjet, teď už je to panika i v pelotonu, takže vyráží závodníci týmu Garmin Sharp, bere za to snad dokonce samotný Farrar, protože zbývá už jen kilometr do cíle. Já myslím, že to byl Rasmussen, který tam rozjíždí teď ten peloton, jsou tam závodníci týmu Argos Shimano a Tyler Farrar je tam přibližně na 5. pozici. Někdo už se musel prostě naštvat, protože myslím, že tomuhle nevěřili ani samotní závodníci z balíku. Omega Pharma Quickstep tam má tedy Gianni Mersmana jako záložní sílu a Tony Martin je pouze stovky metrů před cílem. Tony Martin je blízko tomu, aby to dneska dotáhl. To by byl fantastický úspěch a Tony Martin
stále má za sebou spurtery, kteří už nevěří vlastním očima. Spurtu, jako by se jelo tady do spurtu. Ne, Tony Martin tohleto dost možná stihne. Zase ten dojezd lehce stoupá, je tam Argos Shimano, je tam Orica, jsou tam závodníci Lampre. Fantastický úspěch má na dosah právě Tony Martin, který už také nasazuje. Tony Martin je, kolik metrů zbývá, ale spurtuje jeden z mužů radiošeku. Je to Fabien Cancellara, který pohltí zřejmě Tonyho Martina na cílové pásce a nakonec to Michal Morkov. Michal Morkov, tak to je bomba. Michal Morkov je vítězem dnešní etapy. Byl to nakonec souboj časovkářů, ale Tony Martin, tak Tony Martin, kolik mu chybělo? 175 km sám a on přijde o vítězství snad metr před cílem. To je neskutečné, že mu to vítězství především sebral Fabien Cancellara. Dva nejlepší časovkáři se utkali na posledních několika z těch metrech. Právě Fabien Cancellara se postaral o to, že Michal Morkov je vítězem dnešní etapy. A Tony Martin hrdinou. Tony Martin hrdinou, tohle to je možné jenom na Vueltě. Tady se podívejme, jak za to vzal Fabien Cancellara. Za ním vyjížděl právě zřejmě Barry Marcus a Michal Morkov, také výborný časovkář a výborný dráhař. Já myslím, že je to Juan Antonio Flecha, si tam vyhlédnu zadní kolo Fabiana Cancellary, ale teď už ano, je to Flecha. Teď už nastupuje Morkov, on ten spurt má také velmi dobrý, takže tady skoro ještě došlo ke kontaktu. To bylo snad 20 metrů. No, možná ani to. Tak co Tinkov si tady připisuje první vítězství. Strašně překvapivé, dneska to měl být jasný spurt, ale Tony Martin dokázal takhle prohnat dneska ten peloton. Já myslím, že tomu nikdo z nich nevěřil v balíku, když už ten odstup byl vlastně pod minutu, 10 km před cílem, 15 km před cílem. A myslím, že všichni tak nějak už počítali s tím spurtem, všichni už se chystali ty své pozice. Ale Tony Martin se nezdal do posledního metru. Neskutečná podívaná dneska. Neskutečná škoda. Opravdu bychom to tedy Martinovi hodně přáli, ale ačkoliv bychom měli být nestraní, tak dneska si myslím, že vy doma u televizních obrazovek jste Martinovi vítězství museli přát, protože tohle předvést, kdy Tony Martin na 170 km individuální časovky a pak mu to vemou 20 metrů před cílem. I to se může stát, i takovéhle momenty může nabídnout cyklistika, myslím si, že hlavně Vuelta. Skvěle tedy zasportoval Michal Morkov, dvojnásobný mistr světa v bodovacím závodě dvojic z dráhy. Možná si vzpomenete, jak v loňském roce v prvním týdnu Tour de France oblékal puntíkovaný triko, když nastupoval snad v každé etapě, aby ho mohl vozit. Takže nakonec druhý Riqueze, třetí Cancellara, Farrar opět čtvrté místo, Flecho pátý. Tony Martin dokončil na tom sedmém místě, ale dneska myslím, že morálním vítězem je rozhodně německý časovkář. Bohužel na to se tedy ve sportu nehraje. Výkon Tonyho Martina ovšem dneška si budeme tedy hodně dlouho pamatovat a způsobil hromné pozdvižení v pelotonu a rozhodně zapůsobil na fanoušky. Takže celková klasifikace se nemění, Roman Kreuziger zůstává desátý, Leopold Koenig by měl zůstat 13. se ztrátou 48 sekund, je to tak, je tedy za Baukem Mollemou místo 14. Takže tam byly nějaké drobné změny, Leopold Koenig byl 13. ale odstup je stejný, takže nic se neděje. No a zítřejší etapa 205 km, jedna ze dvou etap, která má na Vueltě přes 200 km. No a pokud se do toho nepustí někdo stejně, jako dneska Tony Martin, a dneska je to ještě, zítra je to ještě delší, tak je to opět etapa rovinatá, kde by měli slavit tedy spurteři. Ale na Vueltě těžko říct. No musel by tam nastoupit zase nějaký Fabián Cancellara nebo
podobný Panzerwagen jako Tony Martin, aby prohnal peloton. V letošní Vueltě je pouze 5 etap, kde si to vítězství mohou mezi sebou rozebrat sprinteři, takže ti se i zítra poperou o ty trumfy. Na vás už čeká další utkání US Open, takže si užijte další špičkovou sportovní podívanou. My vám děkujeme za pozornost, věříme, že jste si výkon Tonyho Martina užili stejně jako my, no a zítra opět naslyšenou. Naschledanou.